co vylepšit výkon z kvalifikace? Tak popravdě já dneska nemám tušení, proč se to nepovedlo, protože jsem udělala v podstatě to samé, odpočinula jsem si dobře, když jsem přišla na rozcvičovací stadion, tak se mi zdálo, že to je lepší. I dneska v tom kruhu pocitově jsem se cítila mnohem líp, akorát to neodletělo. Tak ať to vyjde příště, děkuju. Díky, díky. Švéd Johan Wissmann v dráze číslo 1, Portugalec David Lima v dráze číslo 2, mistr Evropy na 100 metrů, Čurande Martina z Nizozemska v dráze číslo 3. A Martina se netají tím, že na tomhle šampionátu má před sebou jeden velký cíl. 3 zlaté medaile, 100, 200 a štafeta. Danny Talbot, 25-letý Brit a bronzový z mistrovství Evropy 2012 ve čtvrté dráze, v páté Davide Manetti. Ital, který se letos dokázal zlepšit na 20.44, Julian Reuss z Německa v dráze číslo 6, v sedmé dráze potom Karol Zalewski. Také Poláci tady chtějí ve štafetě útočit na medaily. No a Michael Mebazze, to je 22-letý Francouz, který má doma bronzovou medaili z toho dorosteneckého mistrovství světa z roku 2011. Teď by chtěl zaútočit na své první seniorské finále. Čurande Martina, to byl muž, který dokázal zvítězit na stovce, přestože neodstartoval vůbec dobře a v úvodu ztrácel. To je pro dvoustovku určitě dobré znamení. Start se podařil, znovu byl Čurande Martina v blocích trochu déle než soupeři. Danny Talbot jednoznačně vystartoval rychleji. Tak uvidíme, jestli znovu Čurande Martina dokáže zatáhnout a zabojovat o postup. Zatím je to pro Dannyho Talbota dobře rozběhnuté, ale dopředu už jde Manenty a také Martina. Talbot zatím stále drží první pozici a společně s Martinou postupují. Talbot, Martina, Manenty si musí počkat na čas. Tentokrát se neběžel do takového protivětru a to dává i Manentimu docela slušnou šanci. Tady je Danny Talbot, 20.37, jeho nejlepší dvoustovka v téhle sezóně, Čurande Martina 20.44, znovu tady nebude v jedné z těch středních drah. Ale už na stovce ukázal, že mu to vůbec nevadí. Manenty 20.46, což zatím je bezpečně postupový čas. Jenom o 2 setinky zaostal za svým osobákem. Johan Wissmann bohužel nedokončil tenhle závod. Nějaké zranění zastavilo Švéda hned v první zatáčce. Karol Zalewski 20.69, i to je ještě šance pro Poláka, protože jak Zalewski, tak Manenty byli rychlejší než Jason a Sandin Dure i Esseosa de Salou. Takže pro norského i italského sprintera už je po nadějích, tedy alespoň pro prvního, pro de Salua. Naopak v nadějích je teď Davide Manenty. Zeze, Reuss, Lima už jsou mimo hru. Stejně tak jako